Samolepící folie jsou vhodné jak k renovaci starého nábytku, tak k dekoraci nábytku nového. Dají se lepit na nábytek, na sklo, na kov, na dlaždičky, na stěny, na vše, co má hladký povrch. Objevte i v jejich kouzlo a mnohostranné použití. Hranice určuje pouze vaše fantazie. Buďte originální. Inspirujte se více než 1000 vzory folií v mnoha módních dekorech. Pro každý nápad se najde vhodný dekor. Folie jsou dodávány v šířích 45, 67,5 a 90 cm. Rádi dřevo? Ať už si budete přát módní zebrano, mahagon či borovici, nebo dáte přednost exotickým dřevinám, folie jsou zde pro vás v nejrůznějších vzorech napodobujících dřeviny z celého světa. Nebo raději elegantní kov. Zkuste kombinovat metalický efekt s jednobarevnými foliemi. Můžete uplatnit na nábytek, na počítačový stůl nebo třeba reprobedny. Zvětšit prostor můžeme rovněž zrcadlovými foliemi, které umějí dělat s prostorem divy. Pozvěte barvy do svého bytu. Jednobarevné folie je vhodné kombinovat s již hotovými dekory z řady Spirit. Folie k nerozeznání od pravého mramoru. Tato nepromokavá folie je použitelná i v koupelně. Odolá i rozpustilým hrám vašich dětí. Je libo trochu divočiny do bytu? Dejte svému nábytku exotický vzhled. Skvělým pomocníkem vám může být samolepící folie Wildlife. Chraňte přírodu. Na výběr je z průhledných jedno- a vícebarevných vzorů. Folie krycí, slonící či transparentní. S transparentními adhesivními foliemi je možné kreativně pracovat se skleněnými a zrcadlovými plochami. Použít lze ať už jako vizuální krytí, či jako individuální výzdobu prostoru. Z vašich oken budou okna katedrály. Proměňte své zrcadlo ve skvost. Vyřezejte si šablonu a přeneste motiv na zadní stranu folie DC Fix. Nyní stačí jen vystřihnout, stáhnout a nalepit. Vhodné i pro dekoraci drobných předmětů, váz, dos a podobně. Folie s krycím efektem se dají použít pro ochranu soukromí, například v přízemních bytech. Staňte se neviditelnými. Aplikace folie 1, 2, 3 statik je ještě jednodušší. Folie je staticky přilnavá, takže drží i bez lepení. Nastříkejte skleněnou plochu vodou. Sejměte ochrannou folii. Přiložte na skleněnou plochu. Povrch folie nastříkejte vodou a vlhkost vytlačte stěrkou na mytí oken. No a je to. Originální dekory můžete použít na stěny, dlaždičky, plast, kov, na vše, co má hladký povrch. Na výběr je především z květinových nebo geometrických vzorů, z ornamentů, z různých typů siluet a také nové dětské motivy. Hotové dekory naleznete pod názvem série Spirit. Díky speciálnímu lepidlu nepoškodí podkladovou plochu a dá se použít opakovaně. Nebaví tě stěny bílý? Rozdej si to s Freedie. Street artový design samolepících folií s motivem skate, kol, snowboard, motorky a značkové záležitosti jako vehicle, represent či symfony. Dekorace hrou pro děti i pro celou rodinu. Spolu s dětmi vyrábíme kouzelná překvapení. Vlastnoručně polepen domeček pro panenku potěší každou holčičku. Při vystřihování barevných figurek, písmenek, číslic a tvarů budou děti ve svém živlu. Zkrášlit pokojíček můžeme například samolepkami známých licenčních Disney motivů nebo celé kolekce českých večerníčků. Rychlé. Levné. Různé druhy zakoupíte již za 65 korun za metr. Zábavné. Originální. Moderní. Tvořivé. Pro celou rodinu. Pomůcky. Nůžky, metr
hadřík na uhlazení, ruce, řezák, případně fén. Postup. Aplikace je tak jednoduchá, že ji zvládne i dítě. Folii nalepujeme na hladký podklad zbavený mastnoty a prachu. Nerovné podklady do hladka obruste. Přesně změříme plochu. Nařežeme nebo ustříháme folii i s malou rezervou. Stříháme. Pomocníkem vám bude centimetrová mřížka, rastr na zadní straně folie DC Fix. Lepíme. Stáhneme několik milimetrů rubového papíru. Položte folii na hranu. Postupně stahujte papír a současně přihlazujte folii měkkým hadříkem nebo rukama. Nepovedlo se? Nevadí, opatrně folii stáhněte a zkuste znovu. Odstraňování folií. Stáhneme jednoduše z pevných podkladů. Pomůžeme si použitím fénu. Folie nahřejeme fénem a poté stáhneme. Případné zbytky lepidla odstraníme ředidlem na alkoholové bázi, jako například čistící prostředek na okna. Staň se designérem a proměň svůj domov k obrazu svému. Nápady na použití folií. Renovace kuchyně, dekorace stolů a židlí, polepení parapetu, dekorace lednice a myčky, výzdoba obytného karavanu či vnitřku auta, výroba designových krabic, rámečků, váz a jiných drobných předmětů. Vnitřek kuchyní a úložných prostor, dveře z každé strany jiné, reprobedny, oživení místnosti dekorativními bordurami v dětském pokojíčku, tvořením ke zdraví. Udělejte něco pro svůj domov i pro své zdraví. Tvořte.